to bolí, mám tam něco? Ty vědě, si říkáš, že se ti to líbí. Aha, mě tam něco píchlo. Jo, vysvětí to tam. Ty... Au! Au! Technické problémy. Ahoj lidičky, tady a vítejte u dalšího videa. Ano, všichni jste slyšeli, že jsem řekl ahoj lidi, ale ahoj lidičky. A jak najednou to bylo jiný video, že jo? Vítejte u tohle videa, dneska tu máme 37. díl, plním nesmyslný úkoly fanoušku. Já doufám, že se vám tohle video bude líbit, pokud ano, dávejte lajky o 106. A samozřejmě taky můžete mi dát follow na mém Instagramu, kam mi píšete zároveň i ty nesmyslný úkoly. Samozřejmě do storíčka, pokud udám takovou anketu, tam vydám, jo? Chápi, určitě všichni chápete, jdeme na první úkol. Tady čumí do blba, se tomu řekne. Ale další úkol je udělej tyto duet se stání videem. Jednou jsem snad dělal duet. Nevím ani jak se to dělá, ale jdeme to zjistit. Lidičky, máme tu stání TikTok. Určitě jí dejte follow o 106, stáník potržítko 29, tady to vidíte. A já jsem si vybral, ona tam má jenom 9 TikToků, jo? Jenom 9. A já jsem si vybral ten prostřední, ten kop do láhve. Řádně. Patrik mi to bude držet a já to provedu. Tak jdeme na to. Do prčice, to netrefil. Tak je, ale trefil, ale málo. Au! Pokračujem. No, ty to víčko a pusa. Půjdem? A zapínám. Tak a zveřejnit. Uf, tak tenhle úkol by byl. Proč? Vem si na sebe stání oblečení. Zase? Dobrý. Ty vole, tady. Co? Neřeš ty. Ty vole, co to je? Co je? Dobrý, jdem. Ahoj lidi, jdem na to, vemem si stání hadry na sebe, vemem si tyhle si krásný kalhotky. Skoro jako enjoy the movement kalhotky. Dál tu máme podprsenku, prosím pěkně, modrá barvička, to je tak příjemné. Patriku, mohl bys prosím, zvládneš to? Já s jednou rukou nevím, rozepnout jo, ale zapnout nevím. Tak, máme. A jak holky na základce, jak jsou zvyklí si vycpávat ponožkama, aby měli větší prsa, že jo, podprsenky. Takže nenápadně si to vycpem a ve třídě by to ani nikdo nepoznal, že to máme vycpané, že? Tak, to šaty, ty se navlíkají skrz hlavu, ze schora, tímto stylem. Teď v nich byla Markéta. Tak já to na sebe nenarvu, ale Patriku, mohl bys lehce, jemně dolů, zatáhat. Jo, takhle dobrý, ne? Úkol splněn, já se cítím úplně jak baleťák nějaký, abych mohl úplně baletovat, koukej na ty špičky, jo. Jak dělá ryba na souši? Nevím přesně jak, každopádně máme tu něco u kuchti a pak si na to sedni. No toho je přece škoda, když vynaložíte tolik úsilí a energie splodit něco tak krásného jako je jídlo, tak ho pak jako přece nerozsednete, ne? Ale je to úkol, nedá se svítit a jdem na to. Chápete, ne? Svítit! Tak jo lidi, dneska tu máme vařící speciál v podobě čínský polívky, a.k.a. Jurvo žrádlo na celý život. Párky si tam dáme úplně nejlepší uvařený teď na páře. Rajčátka, prosím pěkně, tady. Jo, rajčata. Jdeme kuchtit! Tohle je talíř, dámy a pánové. Toto je normální český talíř, který používá ukrajinská síla, a.k.a. já. Jeden párek máme, ale to je dobrý. A druhý tam neplave. Bác, hem ti říkám. Máme párek. Tak, to je mančo, jo, tak super, naaranžujeme, tak, párátka, tak, trošku párátek, všechno máme, super, tak. Takže my si to dáme takhle hezky sem. Je, já jsem úplně tak nervózní, tyjo, je moje poprvé. O, to párátko, to pálí, co to? Jo, to je příjemný. Běž pryč.
si to tady užívám. To bolí, mám tam něco? Ty teď si říkáš, že se ti to líbí. Aha, mě tam něco píchlo. Jo, vysítí to tam. Ty... Au! Technické problémy. Musím být hezký, načančanej na to videjko přece. Tak, konečně vyber můj úkol. A tři smajlíky, OK, vyberem tvůj úkol. Tak. Těši. Lidi, tak Stáňa za tenhle úkol rozhodně ráda nebude. To fakt ne. Když bude Stáňa spát, tak jí rozplácní rajče o obličej. Tak lidi, právě jsem vyzvedl rajčátko tady v sušičce v koupelně. Vůbec se neptejte, co tam dělalo, prostě tam bylo. A jdeme, nesmíme hlavně rušit Stáňu. Pšššš, to bude prank. Teď to na ní postříkám snad. Děláš se ze mě prdel. Děláš se ze mě prdel. Já tě zabiju. Promiň, lásko. Nic jsi nepodostaneš nažrat a ještě budeš spát na balkoně. Ty sráči mě vypadně od tebe, tě nevidím. Co je? Tady, tady máš umyvadlo. Tak, no. Tak, řádně si to umej. No, no. A ještě jednou budeš to točit, dostaneš na prdel, vypadně. To byl fakt úkol jenom. Mě to nezajímalo, běž odsud pryč. A máš tady rajčata všude na hlavě. Koukni na, koukni na to. Manželka nepochopí ani vtip. Dej na zem 8 vajíček a projdi je stojkou. To si ze mě děláte prdel, ne? Jdem na to, lidi. Takže, kolik tu máme vajec? Ale ne. Já mám pouze 2, já potřebuju 8 vajec. Mám tady ještě vajíčka domácí. To znamená, že jsou dražší, nevím kolik stály, ale Stáňa mě výslovně řekla dneska, pokud bys náhodou někdy točil nějaký video, tak nepoužili hlavně tyhle domácí vajíčka, protože jsou drahý. No ale Stáňa tady není, aspoň doufám, a hlavně jí to nepište nikdo, nikam, na Instač nebo tak, jo, její Instagram je když tak Staník29, ale nepište jí to tam. 6 domácích vajíček od Stání. Jak to bude? Takhle, takhle, já půjdu ve stojce sem až třeba. Lidi, ono to bude asi hodně klouzat, řekl bych. Ty jsi minul. Dobrý, máme to. Spokojený? Takhle jste to chtěli? Tak já zase jdu. Hej, tady! My jsme čekali, jako, že tady budeš jako rozplacávat vajíčka na sráč a jako, že si to video jako užijem. OK, jdu na to. Tak. Ty vole, tak to vůbec. Ono to praskne. A teď to klouže pak v té stojice, to nejde projít. Rozbiješ držku. Ne, to fakt nejde, lidi, to je sebevražda. Hele, s tímhle úkolem já, sorry jako lidi, ale tohle nejde, ne. Já bych se tady rozflákal, abych tady zničil kuchyň, to nechcete. Jdem na další úkol. Lidi, je důležitý vědět, kdy přestat, protože teď, kdybych nepřestal, tak byste mě sbírali ještě 10 let. Yeah, vymysli si jeden úkol sám. Tak mi dejte tak 2 hodiny a já něco vymyslím. Běžte si pustit něco jiného. Na mým kanále samozřejmě. OK lidi, už to mám. Nejlepší úkol, co jsem si mohl dát je... Je to věc, kterou nesnáším. A když po mně tohle Stáňa chce, abych to udělal, tak říkám, ne, proč zrovna já? Takže jsem si vymyslel, že vyčistím náš grill, který teď je právě na balkóně. Čištění grillu znamená mít úplně mastný ruce i uši. A uši se neptejte proč, prostě jsem prase a... To je jedno, jdeme čistit prostě grill. Vedle. Tady je mokro. Koukejte, chlupatá smradlavá opice. Jo, to jsem já. A rozstříháme to na hadr. Takhle. Tak. Jdeme čistit grill. Zasraný kuřáci do prdele, furt tady mají bordel, tyjo, všude popel. Tohle je štětka, úplně ostrá jak prase, tady na to, koukejte, pojďte sem zblízka, zoomni to. Pořádně to natočím. Já si vím, musíme tam nalejt trochu vody. Tak. Ježišmarja, jo, lehce. Hubička, jo, hubička. A jeden. A nevěstu dostanu od táty. Hlavně, že mi to maso z toho grilu chutná, ale že bych to jako rád čistil. Tady jsou zbytky masa. Je to úplně, ale brutálně. Čum. Fuj.
Ne, že mi do komentáře začnete psát, tady, pojď nám taky vyčistit grill. Nikdy. Foj, tak tohle jde do koše, jako nový. Jo? Nice, máme hotovo. Jo, vy už jste zde. Vezmi si hrnce, skleničky a talíře, potom vařečky a hraj si na rockového bubenistu. Mám fakt hrabe, ale hodně, jako králík, když hrabe. OK, tak tohle to musíme tak trošku jakože uklidit, ať tady není jakože bordel, protože je tady strašný bordel, to vidíte. Ano, to je malá pánev. Jdeme na to, lidi. Já fakt neumím rytmusovat, já nemám hudební sluch, co byste po mně chtěli? Úkol splněn, jdeme na něco jiného. Jo. Lajkni nějakému náhodnému fanouškovi fotku na Instagramu. To já dělám často, ale teď to uvidíte i vy. OK lidi, jsme na mém Instagramu, Taras Povoroznik. Já budu moc rád, když mi dáte follow, protože tam není za tolik lidí, kolik bych si představoval. Ne, kecám, je tam strašně moc lidí. Ale pokud ještě mě třeba nesledujete na Instači, tak klidně můžete. Taras Povoroznik, mej Instagramek. My teď jdeme lajknout náhodnému fanouškovi v podstatě nějakou fotku na Instači. Takže si tady vybereme, jak se to dělá, já s tím neumím. Tak, tady dáme obecné žádosti, jo, zprávy obecné. Najdeme si tady úplně někoho náhodného. Tak a máme tady nějakou Nikolu s pejskem, tak si na ní klikneme, Nikola is best 12 a má soukromý profil, takže jí asi těžko něco lajknu. Taky soukromý profil. Lidi, ono to pak je docela těžký někoho lajknout, když to nejde, protože je soukromý. Tento účet je soukromý. Tady hele, Ruda Čarný. Čarný? Čarný tady má napsaný. Yes! To se mi líbí, chlapče, takže ti lajkneme tuhle fotku, tahle mě zaujala úplně na profilu nejvíc, takže dávám dvakrát lajky, srdíčko a napíšu mu ještě komentář. Tohle je nejhezčí fotka na tvém profilu, vykřičník. Hned se mi líbila a musel jsem dát like, vykřičník. Top, srdíčko, oheň a na začátek oheň. A má radost, doufám, bude mít radost, že jsem mu to komentnul, nevím, třeba to není můj fanoušek, ale sleduje mě. Tady vidím zprávy od něho a docela jel bomby. OK, tolik otazníků. Tady, ahoj, čau. Lidi, já fakt nestíhám odepisovat vám všem, já se omlouvám, čtu to, ale nestíhá se odepisovat na všechno, to prostě není možný. Měj na čele hrníček, ahoj lidi, vem ho pak nohama, udělej kotrmelec. Nevím, jestli to s těmahle pneumatikama kolem břicha zvládnu. Vidíte tu frajerku? To jak z GTAčka. Jo, tak jdem na ní. Nesmím mluvit u toho. Jo, to spadne. Já to pak nechci dělat znovu, když to spadne. Ty vole! Máme to? To chce břišáky docela. Jo! Anička Šulcová to dala. Špat do prdla zavřený oči. Já se koncentruji na tu skleničku. To jsi teďka s tou skleničkou propojil, nebo co? Vím, že jim obráceně. Teď to vypadá pak divně. Já už to znovu nejdu.
OK, lidi, jsme na konci videjka. Já doufám, že se vám tyhle ty nesmyslný úkoly fanoušku líbily. Pokud ano, dávejte like, protože nezapomeňte mě sledovat na mým Instagramu Taras Povoroznik, protože tam vy můžete do mýho storíčka až tam takovou anketu, tak můžete tam dát nějaký nesmyslný úkoly. Pokud byste mě někdy chtěli vidět naživo, tak vám doporučuji se mrknout na stránky tarikem.cz, protože jsou to letní dětský tábory pro začátečníky, mírně pokročilí. Učíme se tam 8 dní parkour a to je úplně hustý. Samozřejmě máme tam nějaký pauzičky. Dole v popisku máte všechny důležité odkazy, třeba jako na můj merch na stránce injitumhuman.cz nebo na 5hodinový srazy s fanouškama po celé České republice v tělocvičnách s parkourovým tréninkem. Já se s vámi loučím, pozdravujte a mluvíme se společně u dalších chlupaťáckých videí a pozdravujte schnilej banán. Čau. Takhle jít mezi lidi, prostě ven, víš co, nakupovat s tímhle jít. V těch šatech už jsem jednou nakupovat byl v Tesku, od té doby mě tam nechtěj. Od té doby už si nesmím nic pořídit prostě tam. Víš, co jsem teď zjistil? Když jsem si takhle vyhrnul přes zadek sukni nebo šaty a vohnul, tak jsem zjistil, jaký je to být holka. Prdele, tak nesnáším uklízení po těch úkolech. Nesnáším.